Lidi, zdravím vás u dalšího mého videa. Dneska jsem tu sám a teda jestli mě se to povede, tak bych měl teda díl už natáčet. Co je novýho? Už s náma nebude natáčet Dodge. Proč, to se zeptejte napište to do komentáře, já vám to řeknu. Takže, co tady máme novýho? Další, tady máme krásnou střížku. Nevím, kdo ji udělal, ale potom vám možná řeknu. Když tak toto video bude tak 5 minutový, nevím, neodhadu. Nebo možná se, jestli nevidíte, tak možná se to malinko bude lagovat. Protože mám málo FPS. A ještě jako, nevím, no. Takže co je tady novýho? Máme tady místo diamantový blok. A pak tady máme věci různý, Enderman. Jo a když tak bude tady jenom natáčet klan se mnou a koké a to by asi mohlo být pro tento díl tak nějak asi vše. Pochybuju, že videí bude tak aspoň 10. Potom bychom mohli z něčeho natáčet a bude to možná i z jiné her, jestli se mě to povede. No a jinak teda já už asi to ukončím. Toto bude takový informační video a potom do komentářů můžete napsat a odpovědá vám to, proč tady nehraje Dodge. Takže já se s váma zatím loučím. A to nechám být. A teda u dalšího videa se spolu uvidíme, takže